Štěpánko, byl zbáječný. Dík. Chodím pozdě spát a ráno brzy vstávám. Mám pocit, že jsem jen s tím a nepoznávám. V koupelně tu bílou tvář, která mi říká, tohle to, že mám být já. Jak dál do skříní vrážím, stále se mi zdá, že jsem jak autobus, co vjel teď do garáže. Vůbec žádný zázrak už mi neukáže, jak se odtud vycouvá. Není plně dokončen. Jinak by to mohlo mít katastrofální důsledky.